se v měsíci listopadu baví na tradičním vinobraní. Jsme si pro občany připravili tradiční vinobraní. Většinou ho míváme spojené se svatým Martinem, ale to jsme zvolili pozdější datum a asi se nám to vyplatilo, protože nám přišlo poměrně velké množství hostů. Akce nezapřela své jméno a k ochutnání bylo hned několik druhů vín. Nabízeli jsme ze začátku 6 druhů rozlevaných vín, ale už nyní máme jenom 4 druhy, 2 už se dopily. Ale i tady ještě máme zásoby, takže myslím, že každý si přišel na své. O zábavu na parketu se perfektně postaralo duo Leon a Hanka, které přítomné dlouho nenechalo klidnými a brzy se taneční plocha zcela zaplnila. Uvedli se velice pěkně, hrajou veškeré žánry a od začátku se prostě na parketu tančí, takže jsme asi zvolili dobře. Organizátoři si pochvalovali zájem široké veřejnosti. Příjemným zpestřením této akce byly slosovatelné vstupenky. Díky nim se návštěvníci mohli těšit na tematické ceny. Budeme losovat 10 hostů a každý z nich vyhraje 2 sklenice na víno. Chtěla bych poděkovat všem členům kulturní komise a dobrovolníkům, kteří nám pomáhají s organizací této akce. Z Chuchelné Markéta Plačková.